Ahoj, pokračujeme modelem Elan Amphibio 9, který dostal do vínku přední technologie značky Elan, používané u dražších modelů. Už podle názvu lyže zde najdeme technologii Amphibio, u které je potřeba rozlišovat pravou a levou. Jsem zvědavý, jak si bude vědět rady na svahu. Napadlo 10 cm čerstvýho prašanu. Mám možnost testovat lyže, které jsou univerzálky pro začínající lyžaře. Lyže mě překvapují. Dokážou si poradit v tomto těžším terénu. Takže uvidíme, jestli to vydrží i takhle nadále. Já jsem dokončil test lyží, který bych doporučil začínajícím a šlechce pokročilým lyžařům. Tyhle lyže si budou vědět rady spíše na upravené sezdové trati, v nižších až středních obloucích. Na lyžích najdeme dražší technologie značky Elan, což si myslím, že bude pro zákazníka zajímavý, takže bych to zhodnotil tak, že za málo peněz hodně muziky.